Posloucháte podcast od vývojářů pro vývojáře o technologiích Microsoftu. Pořadem vás dneska provedu já, Vojta Mádr, a je tady se mnou i můj partiák. Martin Šimeček. A dneska si budeme povídat o programování na jiné platformě než na Windowsu, a to na Macu, protože... V poslední době i Microsoft ze svojí strategií migruje své toolingy, své nás, nástroje na další platformy a kromě teda Linuxu, který byl vždycky konkurencí, tak se spousta vývojářů využívá i pro ten vývoj macOS. A my jsme si tady přivzali našeho hosta, což je Míra Holec. Ahoj Míro. Ahoj, ahoj. Míro, můžeš se nám představit, vím, že jsi byl v minulém dílu, jsme tě měli, ale tak pro zopakování, tak já se vlastně věnuju dlouhodobě vývoji webových aplikací. Primárně se snažím ty aplikace navrhovat už pro prostředí Microsoft Azure, což je oblast, za kterou jsem oceněn jako Microsoft MVP. A vlastně všechno, co dělám se, tak teďka poslední dobu točí hlavně kolem ASP.NET Core a .NET Core obecně, Entity Framework Core a tady těch všech core technologií. A to ať už jako, když se bavím o nějakým vývoji architektury nových aplikací, nebo je třeba úpravy těch aplikací, tak aby byly schopný běžet třeba na tom cloudu. No a ty jsi vhodným kandidátem pro tohle téma spolu s Vojtou, protože oba už teď vyvíjíte nebo experimentujete s vývojem pomocí Macbooku, takže používáte Mac OS, nikoliv Linux v tomhle případě, což by byla ta druhá volba. A já třeba pořád pracuji na Windows, je to moje primární platforma, i když taky koketuju s ostatními operačními systémy, ale to nejzajímavější, co asi by i posluchače mohlo zaujmout, je tvůj článek, který se jmenuje Vývoj ASP.NET Core aplikací na Macbooku – velké schrnutí zkušeností. A aniž bychom ho četli, protože já jsem ho nečetl, tak se tě teď asi na ty zkušenosti vyptáme, že jo? No, ty jsi to nás měl hodně dobře. On vlastně ten článek popisuje celou tu mojí cestu, jak jsem se k tomu vlastně vývoji na Macu dostal. A taky si správně řekl, že on to byl spíš jako experiment. Dneska s tím ještě občas taky experimentuju, ale je to spíš tak, že se k tomu občas vrátím. A vlastně ten začátek nebo to rozhodnutí, proč jsem chtěl vyvíjet na Macu, bylo to, že se mi líbil ten systém jako takový. A přišlo mi zajímavý nevím, celkem vyvíjet ty aplikace na tom Macu jako takovým, že bych měl vlastně jeden systém pro všechno, jak pro nějaký plánování osobního času, provolný čas, zároveň pro ten vývoj. Hmm. Takže na konci bychom měli mít jasno ve dvou věcech, a to za předpokladu, že jsem vývojář, který se soustředí na Microsoftí technologie, tak vyplatí se mi dělat na Macu, ano nebo ne, případně proč. A ta druhá věc je, co teda se vlastně na tom Macu dá a co se na tom naopak nedá úplně dělat. Já se zeptám rovnou, a ty Maca jako vlastníš, nebo vlastníš třeba i Maca i počítač s Windowsem? Nebo jak to u tebe vypadá to prostředí pracovní? No, jo, jo. Je to tak, že teďka vlastně obojí, to znamená, jsem, řekněme, byl na nějakých cestách po Azii, dostal jsem tam skvělý nápad, že teda zkusím vyvíjet ASP.NET Core aplikace na Macu. Přivezl jsem si Maca, takže teďka mám MacBook Pro, je to ta verze 8 gb s nějakými 256 GB SSDčka. Ale řekněme, že většinu toho svého času furt ještě vyvím hlavně na těch Windowsech, což je zase nějaký jako počítač, který má trochu možná lepší konfiguraci. No, já bych zal zase svůj pohled, taky nevím na Macu, což Martin zmínil. A já třeba oproti Windowsům, to můžeme dát takovou, tohle jsem fakt spokojený, co mi jako využije, to uživatelský prostředí, to třeba vymu jako plus pro Mac, oproti Windowsům, že třeba takový ty zkratky hejbání s třeba mě osobně vyhovuje daleko víc, máš třeba podobné zkušenosti, že jako by řekněme v práci s tím macOSem? Jasně, to já si myslím, že vlastně vůbec ta největší by výhoda, to uživatelský rozhraní, který je přívětivý, pak dneska vlastně hodně lidí už používá iPhone, pokud, pokud, jim jde třeba o nějakou bezpečnost a pokud jim ten iPhone sedí, tak to dává smysl, protože ta práce s tím telefonem nebo to propojení telefonu s tím ekosystémem toho Apple funguje mnohem líp. A pak, jak říkáš, takový ty věci, jako je, že tam příjemný hardware, se kterým se dělá, že vlastně ten touchpad, který tam je, je hrozně příjemný, ty gesta, to všechno funguje hodně dobře a hodně rychle se na to člověk zvykne. Já bych chtěl říct ještě jednu svoji zkušenost. Já třeba, co mám na Macu opravdu rád, je terminál. E, mně se nikdy moc dobře nepracovalo v command line, e, až příkazama má, řekněme, Windowsovský command line, jak e, příkazama, tak e, e, nějakým celkovým rozhraním. A na Macu mi strašně vyhovuje terminál, který je, ano, stejný, je velice podobný jako v Linuxu, ale to je třeba věc, co já na Macu automaticky používám, že třeba na Windowsech mě to vůbec nenutí a já na Macu v podstatě i Git používám v 90% v terminálu, že nemám ani externí aplikaci, ale prostě všechno řeším přes terminál a přes komandy v Gitu. Tam se pak dostáváme k, i třeba k nějaký customizaci. Já už dneska používám klasický CMD výjimečně, opravdu, když potřebuji jenom rychle něco udělat, ale jinak už existují aplikace, které to rozšiřují, tak jako typu CMDR a podobně, který zase trošku obohacují tu příkazovou řádku, aby přesně v Gitu se pracovalo líp, abys tam viděl víc informací, můžeš si to konfigurovat. Nehledě na to, že PowerShell je už dneska jako ten primární shell, který umí toho mnohem víc. Takže a i na Mac samozřejmě existují rozšíření typu ZIŠ a tak dál. Nevím, jestli třeba s tímhle máte zkušenosti s customizací command line terminálu. Já jsem třeba nikdy nějak moc tu command lineu ani na Windowsech, kde jsem ji třeba ani tolik nepoužíval a jak naznačil Vojta, vlastně, když jsem pracoval s tím Macem, tak tam jsem se zvyknul na ten terminál. A teď zpětně, i když dělám vlastně na těch Windowsech, tak už naopak tu command line používám víc. Protože samozřejmě ten tooling, který je na Windows, když se budeme bavit třeba o Visual Studio a podpoře Gitu, tak je jako výborný. Ale pár věcí tam prostě pořád chybí, třeba práce se stešem a takovýhle věci, to prostě stejně člověk dělá z command -Line. Tím ale bych krásně našel k dalšímu tématu a to jsou vývojová prostředí. Jak říkáš Mirku, že Visual Studio 2017 jde na Windowsech, to na Macu nemáme, jestli to rozbírá v tom článku, tak můžeš schrnout, ty jsi tam popisoval všechny ty prostředí, které tam jedou. bych to nějak schrnout pro naše posluchače? Jasně. No vlastně jsou takové tři cesty. Když se člověk pořídí Maca, tak může použít buď to Visual Studio Code, což má sice, sice v tom názvu jako Visual Studio, ale je to spíš ten jenom Code. Je to prostředí, které je neskutečně rychlé, což je obrovská výhoda. Je to opravdu jak notepad, obrovsky rychlý má docela hezkou intelligence, pracuje se s tím dobře, dá se to rozšířit. Ale řekl bych, že je to spíš zajímavý pro frontendový vývojáře, než třeba pro vývojáře dotnetu. Speciálně třeba, když se bavíme o ASP.NET Core, tak mi tam chybí podpora Razeru, šablon, co se ho to Tak tam je pak jako s tím docela nepříjemná práce, protože když tam člověk přenáší nějaký modely, tak nemůže se dostat na ty properties modelu a tak podobně. A samozřejmě tam pak chybí hodně toolingu kolem Azure. A dneska je to zase doháněný různýma extensionama, takže člověk to může přes command lineu nebo přes ten terminál, co tam je vystavený, nějakým způsobem třeba odesílat do Azure, ale není to tak pohodlný jako ve Visual Studio klasickým. To je zajímavé, že to říkáš. Některé extensiony, co jsem zjistil, tak třeba naopak jsou lepší. My přijdou v, v, rámci Visual Studio Code, třeba Azure Functions a, takové věci, ale na druhou stranu někteří se opravdu snaží to dohánět a nakonec já osobně jsem třeba skončil u toho, bez ohledu na to, že pracuji na Windows, že C Sharpový backend píšu ve Visual Studio 2017 a JavaScriptový frontend a HTML píšu ve Visual Studio Code. Že vlastně přesně, co říkáš, je moje osobní zkušenost taky. Jo, já si myslím, že takhle dopadne jako hodně vývojářů, protože na ten frontend je to Visual Studio Code prostě úplně super a vidím to i kolem sebe, že kluci, kteří prostě pracují v Havitu a dělají frontend, tak si jim to jako hrozně líbí. Pak jsou vlastně ještě další dvě alternativy. Tou jednou alternativou je prostředí rider od JetBrainsu, to je placený nástroj. A asi bych řekl, že se nejvíc podobá tomu Visual Studio, jak ho známe na, na, Windowsech. A co má tam jako hrozně příjemnou přidanou hodnotu, je to, že je tam vlastně integrovaný ReSharper. Člověk si to může představit jako Visual Studio Code plus ReSharper de facto. A je to jako prostředí, které je celkem rychlé, ten vývoj dotnetích aplikací nebo dotnet core aplikací je tam hodně pohodlný, je tam integrovaná nějaká podpora pro Git a docela i dobrá pro další verzovací systémy. Dá se tam pěkně připojovat k databázi, je to všechno prostě na jednom místě. Takže to je takový hodně podobný klasickému Visual Studio, ale je to samozřejmě trochu náročnější na systémové prostředky, což, což na tom Macu může pak jako v určitých chvílích začít vadit. No a pak tady máme vlastně třetí možnost a tu zná možná Vojta, a to je Visual Studio for Mac. A to je vlastně cesta, která jakoby má zase evokovat v člověku, že se jedná <laughs> o Visual Studio, ale úplně jako Visual Studio to není, je to spíš jako nějaký rebrandovaný zamarin. A řekl bych, že pro vývojáře, kteří se dneska rozhodnou, že začnou dělat v dotnetu, koupí si Maca a začnou vyvíjet ve Visual Studio for Mac, tak jako je to docela příjemný prostředí. Asi bych řekl, že je svižnější než Rider. Má i podporu pro Azure. Ty si třeba zmínil Azure Functions. Ty si myslím, že tam mají podporu. Je tam nějaká možnost přímé publikace. A zase IntelliSense je tam skvělá. Je tam i podpora těch ASP.NET Core aplikací, Razeru a tak podobně. Takže to je taková jako, jako, pozitivní věc. Na druhou stranu pro člověka, který přechází z klasického Visual Studio na Windowsu, to není úplně tak skvělý, protože tam plno klávesových zkratek z přeházených, je tam to prostě hodně jinak a člověk se tam v tom jako cítí hrozně zmateně. Tak tomu bych chtěl něco určitě dodat, protože já vlastně tohle prostředí dělám denně. Já bych určitě chtěl dodat, že tohle prostředí je v podstatě bývalý, jak se Mirku zmínil, za Marin Studio, a e, vlastně ta jeho hlavní současná výhoda je ta, že tam můžete vyvíjet mobilní aplikace v Zamarinu díky tomuhle studiu, že e, v podstatě ty jiné možnosti teďka nejsou. Myslím, že v, v Rideru to jde taky. Ne, nechci teda hát, ale myslím, že Rider to podporuje taky. Ale když chcete jakoby free variantu, tak na to je VS4 Mac. E, ještě bych dodal, že ono to vychází ještě z jiného prostředí, které se jmenuje Monodevelop a který je open sourceované normálně na Githubu, asi dáme podčelánek, dáme no, pod podcast, dáme link a tam můžete vidět, co se tam mění a nemění. A tam vlastně ten největší problém je, že on v podstatě to dělá úplně jiný tým než Visual Studio, tenhle tým sídlí v Bosnu, co dělá Visual Studio for Mac, a oni v podstatě. Je tam nějaká vize, že by to časem mělo vypadat jako velké Visual Studio, ale je tam spousta, spousta věcí, které uh, musí sjednocovat, protože jsou dělaný úplně jinak. Uh, například řeknu třeba Intellisense v Zamlu, tak jak se teďka vizu, ve Visual Studio 2017 sjednocovalo pro Zamarin, UVP a VPF, tak teďka, do teďka to ještě není integrované třeba ve vs 4 mac Takže. Uh, v podstatě to vždycky to podle mě bude to Visual Studio for Mac za Visual Studio 2017, ale do budoucna všechny ty feature, které jsou ve 2017, se by tam měly být integrovaný. Když se podíváš třeba na update, jak často se aktualizuje Visual Studio for Mac? Je tam nějaká parita nebo je to sjednocený z ve Visual Studio 2017 třeba? Uh, je to, řekněme, sjednocený tím, že když když vyjde update na Visual Studio 2017, tak většinou ten den nebo maximálně dva dny potom vyjde nejnovější verze Visual Studio for Mac. Trošku je tam zmatoucí, že třeba Visual Studio 2017 máme teďka ve verzi 15.8 něco, jestli se nepletu, a 15.9 je v preview. A VS for mac je teďka ve verzi 7.6 a v 7.7, tak to může být pro lidi trošku matoucí. Uh, nicméně uh, v podstatě, řekněme, uh, nějaký ty releasy chodí ruku v ruce. Ale neznamená to, že když do Visual Studio 2017 přijde nějaká feature, že to automaticky bude ve, ve VS for Mac, prostě to VS for Mac dohání buggy, dohání crashe a tak dále, takže kolikrát i třeba čenčilogy ve VS for Mac jsou daleko větší, ale jsou to fakt ty drobný, věci, co se tam vychytávají a Visual Studio tam má ty novinky, které si osvědčejí. Například třeba Live Share e, kódu, jak je ta feature, která funguje na VS Code a Visual Studio 2017, že si můžeme si vzájemně poslat link a přes to do, e, programovat. Paralelně tak to ve VS for Mac furt není. No a co tam teda je? Jaký dotnetový aplikace se tam se dají vyvíjet na Macu? No, z mojí zkušenosti se vlastně můžeme bavit jenom o těch skutečně dotnet core aplikacích, o těch multiplatformních. Nechci jakoby úplně říkat, že nejde vyvíjet klasický dotnet aplikace, protože je tam mono a nějakým způsobem se to vyvíjet sice dá, ale já bych třeba měl trochu strach jakoby vyvíjet nad jiným frameworkem, byť ty API tam jsou jako zaručený, že by měly být stejný, tak přeci jen jako pro toho zákazníka, když víš, že to bude nasazovat nad dotnet frameworkem, že mu to poběží na Windowsovém stroji, tak úplně nechceš by vyvíjet to úplně nad jiným setupem. Takže já myslím, že i do budoucna se můžeme bavit spíš jenom o těch ESP.NET Core aplikacích nebo .NET Core aplikací obecně. A když se budeme bavit opravdu jenom o těch .NET Core aplikacích, tak tam je teď jako docela dobrá podpora. Jako je tam prostě bezproblémová podpora, ty aplikace se dají vyvíjet úplně jako ekvivalentně jako na Windowsech. To, co je tam vlastně jiný, jsou nástroje kolem toho. Tam už pak začíná skutečná sranda. A co třeba mono, co třeba vyvíjení na mono, ty jsi taky to v tom článku zmiňoval, že v podstatě máme .NET Framework, máme .NET Core a mono, tak co si třeba myslíš, kdyby člověk na Macu, mono je multiplatformní, tak kdyby třeba začal dělat nějakou aplikaci v monu, tak jak se to třeba vyplatí zákazníkům a tak dále? Já tam osobně úplně ten jako přínos nevidím. Ono je to sice multiplatformní, ale to ještě furt neznamená, že je to úplně stejný. Já jsem tam narážel na potíže jednak s Entity Frameworkem, s připojením k SQL databázím. Co jsem tam měl třeba problémy, bylo práce s prostředím, protože to prostředí na, na Unixových systémech je trochu jiný než na Windowsových, takže když se třeba pracuje s nějakýma časovými zónama, tak ty zóny jsou třeba jinak pojmenované. Tam můžou být taky odložnosti. A mám pocit, že ještě s file systémem jsem se tam trošku prál, že to taky bylo trošku jiný. Takže, jako jo, ty vlastně ten, ta sada těch API je stejná, pracuje se tam stejným způsobem, ale musí se dávat v některých právě případech pozor na to, kde to ve skutečnosti pak ve finále poběží. Ale jak říkám, já jsem se osobně teda ještě úplně nesetkal přímo s poptávkou vývoje aplikace, která by běžela nad tím plnohodnotným .NET frameworkem, že by to někdo chtěl dělat přímo třeba na Macu nebo na Dmonem prostě obecně. Hmm. Já jsem se zrovna nedávno setkal s případem, kdy knihovna, která sice je dostupná pro .NET standard a tím pádem běží na .NET Core, tak funguje přesto pouze na Windows. A přestože byla to konzolovka, dělal jsem jenom nějakou rychlou utilitku, tak jsem si ji vytvořil na Windows a kolega pracuje na Macu, tak jsem říkal fajn, udělám to v .NET Core, knihovna je na Nugetu, podporuje, super, všechno bude .NET Core 2.1. Pak jsem to vypublikoval, jednu verzi pro Win64, druhou pro OSX. vypadlo mi z toho všechno, byla to self-contained aplikace, paráda, žádní chyby, poslal jsem mu ten balíček, On to spustil klasicky bez potřeby instalovat si .NET, protože už to bylo vypublikovaný. Udělalo to první tři kroky, vypsalo to pár věcí do command line a pak to spadlo na exception, že nedokáže udělat DLL import nějaký knihovny kdesi. No a zjistili jsme, že ten Nuget balíček, který sice je pro .NET Core, tak ale není pro ostatní platformy. To, že je pro .NET Core, tak neznamená, že by byl k dispozici třeba na Macu a volá přes Delilo import nějaký nativní kód pro Windows a tím pádem vlastně až do chvíle, než se to spustilo, tak jsme neměli možnost zjistit, že to nebude fungovat. Ale takových případů bude asi málo, si dovedu představit, že to jsou opravdu extrémy, kdy se používají opravdu nějaký nativní funkcionality v systému. Hmm. Na druhou stranu, když vlastně tohle zmiňuješ, tak my vlastně do budoucna nebudeme už vlastně rozlišovat úplně tak jako .NET Core, který je 100% multiplatformní, ale už ve verzi 3.0 pravděpodobně se setkáme s jakýmsi Windows packem, nebo já nevím, jak se to přesně bude jmenovat, nějaký desktop pack, kde vlastně bude rozšíření toho samotného .NET Core, osadu API, který známe dneska z plnotušného .NET frameworku a tyhle API budeme používat čistě na, vlastně na Windowsech konkrétně třeba WPF, že jo? Windows Presentation Foundation. Přesně prostě Budeme moc sportovat i klasický Winformový například aplikace, už, už byly vidět i nějaký zajímavý dema, byla se zajímavá ta performance, asi to nebude znamenat nějakou velkou hromadnou migraci na, na .NET Core, ale spíš je dobrý jako myslet na to, že ten .NET Core nemusí být jednoznačně jako multiplatformní, že do budoucna bude asi čím dál víc jakoby nahrazovat ten klasický .NET framework, který tady s náma ještě asi desítku let nejspíš bude, ale, ale prostě bude, bude, i specifický pro ty Windowsy. Hmm, to je určitě dobrá poznámka, že spousta vývojářů, když začíná nový projekt, tak může chtít třeba jenom těžit z toho výkonu nebo z toho, jak funguje .NET Core, jaký tam jsou přístupy k dependency injection a jaký další věci, ale nepotřebuje nutně běžet na Linuxu nebo na Macu a tím pádem přesně tohle bude pro ně. Přesně tak. Hodně, hodně vývojářských týmů, co já tak sleduju, tak tam jde právě pro ty po té výkonnosti, že ta je opravdu hodně zajímavá. I moje zkušenosti jsou opravdu takové, že když jsem měl aplikace napsaný nad plnohodným .NET frameworkem, tak jsem používal různý mezi paměti, ať už Redis nebo třeba Output, když jsem používal. A po nasazení vlastně té samé aplikace běžící nad .NET Core runtimem, je ta výkonnost tak prostě skvělá, že tam nepotřebu používat ani žádný kešování. No a co mobilní aplikace, Vojto? Když jsme, se, když jsme teď prošli konzolovky a ASP.net, co ty mobilky? Tak ty mobilky, což je důvod, proč já dělám na Macu, nebo proč jsem se vlastně vrátil na Macu, protože já jsem dělal, vlastně začínal pracovat na Windowsech, pak jsem dělal na Macu, pak zase na Windowsech jsem zpátky na Macu. E, ale je to důvod to, že ty, když vybíjíš iOS, tak musíš mít reálně zařízení z Meka, reálně. I vzdáleně, prostě se můžeš přes Visual Studio 17 do něj propojit, ale furt ten Mac tam někde musí být kvůli licenčním podmínkám od Apple. Takže já jsem se rozhodl, protože v podstatě já se živím hlavně těma mobilníma aplikacema, já weby v podstatě nedělám, tak je to pro mě daleko polnější nosit jeden počítač, ve kterém si můžu okamžitě spustit ten iOS simulátor, nemusím řešit nějakou konektivitu a tak dále, takže proto si myslím, že je pro mě ten mobilní vývoj na tom Macu trošku lepší. Plus samozřejmě nepusíš posílat přes TCP, IP, takže je i trošku rychlejší se ti to celý spojuje a zrychluje. Je to relativně ten vývoj je rychlejší. Řešíš třeba dual boot do Windows pro něco? V podstatě ty věci, co já dělám, tak vůbec dual boot nepotřebuju. Jediné, co potřebuju vlastně Windowsy, jsou aplikace typu Open, Open uh, uh, Life Writer, uh, ve kterém uh, občas něco chci na uh, dotnet portál, tak tam ten Windows potřebuju, takže to si vlezu nás, občas ten Windows pom zapnu, ale jinak v podstatě mi nic nechybí. Ale samozřejmě je to specifické, protože dělám ty mobilní aplikace. Kdybych se jako rozhodl dělat asi, jak jsme tady zmiňovali, aplikace pro, řekněme, web, tak by možná ten si dovolím říct, že ten Windows by byl asi lepší, i to z mě do si, 2017. Hmm. No Mirku, ty jsi říkal, že vývoj jako takovej, .NET Core, ASP v pohodě, ale že ty tooly okolo, že to je horší. Tak můžeš to trošku rozvést? Jasně. No já když jsem vlastně začal dělat na tom Macu, tak já tím, že píšu svůj vlastní blog a měl jsem své vlastní nástroje, napsané třeba ve Winformech a tak podobně, tak mě se jakoby ten, ten klasický Windowsí svět úplně zhroutil. A musel jsem plno věcí začít dělat jinak. Takže jsem si začal vytvářet takový, řekněme, alternativní workflow, kterými na tom Macu fungovaly. A zase v tom, řekněme, takovém tom osobním životě jsem si našel cesty, kterými fungovaly třeba i líp než na tom, na tom Windowsu. Použil jsem zkrátka jiný nástroje a všechny ty věci jsem vyřešil nějak jinak. Ale tam, kde jsem narazil, to byl zase ten vývoj samotného Rotnetu. Vlastně první taková věc, která se týká hlavně teda vývojářů, který už v dotnetu nějaký čas píšou a pravděpodobně používají MS SQL Server pro ukládání dát, tak je vlastně rozchození SQL serveru, k čemuž vlastně jediná taková, taková rozumná cesta je buď se připojovat k nějaký vzdálený databázi, čímž ti vznikne závislost na konektivitě, a nebo, nebo si rozjet z Docker a kontejner, kde ti prostě běží ten SQL server. Což sebou nese zase tu nevýhodu, že on ten Docker s tím obrazem, který tam pak rozjede, ti zabere třeba 2,5 GB operační paměti a zase nějakým způsobem ti to bere systémové prostředky. To by nebyl asi takový problém, bych řekl. Jo, tam, co se člověk jako nějak tak zvykne, vývojáři, který na ten dotnet teprve přichází, tak často jsou jako naučení používat třeba MySQL nebo jiný databáze nebo nějaký NoSQL databáze, takže tohle třeba pro ně taky nemusí být úplně omezení. Ale když zůstanou to SQL serveru, tak to, co potřebuješ, ho je nějakým způsobem zpravovat. A tam jako zase narazíš, protože jediný nástroj, který je k dispozici, který jako je tak jako uchopitelný, je SQL Operations Studio, myslím, že se to jmenuje, což je přímo pro Mac. A tam jako můžeš nějak tak procházet ty svoje databáze, můžeš se připojovat i proti Azure databázím, a vidíš tam execution plány, ale už třeba nemůžeš dělat nějaký exporty, dát třeba do BATSPAS a takovéhle další věci, nebo importy. A zkrátka je tam pokouš jakoby, jakoby deficit toho toolingu kolem, kolem SQL. Hmm. SQL Operations Studio je taková ta nová verze SQL Management Studio, která je stále ve vývoji. Je teda i pro Windows a i to Electron, takže to asi samo o sobě mluví o tom, jak rychlý to bude. <laughs> <laughs> A je to takový jako docela zase náročný na ty systémové prostředky, jako pak se s tím pracuje docela dobře. Na tom Macu mě se tam celkem líbí, že ono je to udělaný hezky, že se v tom pracuje příjemně. Ale jako ve chvíli, když prostě tam rozjedeš ten Docker, pustíš si Rider, který je tak systémový, na systémové prostředky docela náročný. Teď si tam ještě vlastně vedle toho dockeru pustíš nějaký takovýhle studio pro zprávu těch databází tak ten Mac jako se dostává jako docela do otáček a začíná být i dost nepříjemně hlučný už. A to vlastně platí hlavně o tady těch nakových nástrojích z Microsoftího světa. Samozřejmě všechny ty nástroje ze světa Unixového, třeba Redis nebo já nevím, MySQL a takovéhle věci, nebo Memcached, to jsou všechno věci, které tam najdeš, najdeš na ně obrovské množství nástrojů a zase ta situace je lepší než třeba na těch Windowsech. Ale na to, na to jsi prostě zvyklý, na Windowsech to tam většinou jako nemáš, nebo je tam taková jako chudá alternativa. Speciálně, když prostě nasazuješ aplikace do produkčního prostředí a tam ti začnou padat rádi, tak potřebuješ třeba jako vyšetřit nějaký memory dump nebo něco a tam jako si prostě neškrtneš, jako maximálně si stáneš ten memory dump tím, že se přihlásíš na nějaký RDP, -ško. ale prostě na tom meku jako co s tím memory dumpem budeš dělat, že jo? Mm. A pak vlastně poslední věc jsou různý pokročilý nástroje. zase, když se budeme bavit o tom moderním stacku, ASP.NET Core, Entity Framework nebo Entity Framework Core, tak jakoby nástroje na profilování těch dotazů toho Entity Frameworku, co ti to vytváří, tak jako třeba nějaký v případě plnohodnotního .NET frameworku je nějaký třeba ten Entity Framework Profiler, to tam taky vlastně nerozběháš. A pak tam jsou takové jako nástroje typu profilování paměti a tak podobně, hands memory, memory, profiler a tak podobně, tak to jsou všechno specializovaný nástroje, který prostě ještě dneska pro ten Mac neexistují. A pokud se zvykle je prostě používat, tak, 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 se musíš třeba pak remoutit na nějaký Windowsový počítač, kde máš tu licenci. Ty hodně, Mirko, pracuješ s Azurem a nasazuješ různé věci a ladíši a tak dál. Vím, že Azure jako takový má CLI, multiplatformní nástroje pro příkazovou řádku, které fungují i na Macu, protože už jsou napsané dneska už v Pythonu, dřív to byl Node.js, takže samý multiplatformní open source technologie. A ty jsou podle mě velmi dobrý, protože se s nima dá udělat lecos, dá se přesto vlastně i komplet nasazovat infrastrukturu a tak dál. Co si myslíš ty, nebo respektive co ty další nástroje, jak jsou na tom? Přímo, když chceš z Macu pracovat s Azurem, tak, tak to jsi docela pak šťastný člověk. No. <laughs> obecně, jako když pracuješ s Azurem, tak musíš být zákonitě šťastný člověk, protože je tam obrovské množství nástrojů. Ty jsi zmínil ten CLI, ale ono to platí obecně. Prostě na třeba do App Service, tak tam máš obrovské množství diagnostických nástrojů, se kterými můžeš pracovat. Je úplně jedno, jaký máš počítač, v podstatě dokonce svým způsobem, jak výkonej ho máš. Všechno si můžeš naklikat v tom Azureu, ty memory dumpy si tam můžeš nechat třeba právě generovat, můžeš si tam dívat na nějaký logy, který si tam prostě třeba zapneš, když zrovna se v té aplikaci něco děje. Jsou tam nástroje jako Application Insights, Stream a můžeš diagnostikovat aplikace. Takže vlastně ty na tom svém stroji, na tom Macu, nejsi až zas tak nějak moc omezený. A jsou tam jenom takové výjimky. A tou typickou třeba výjimkou je, pokud se ti líbí v klasickém Visual Studio, když používáš třeba Application Insights a používáš takový ty, jak se tomu teďka říká, CodeLens. CodeLens, přesně tak, díky. Tak to mám pocit, že tam zrovna chybí, že třeba v tom Rideru to nenajdeš, nevím, jak je to teď ve Visual Studio Code, tam se ty CodeLensy objevují, minimálně u GITu třeba, ale právě třeba tohle se mi hrozně líbí u toho plnohodnotného Visual Studia, že já prostě nasadím aplikaci do produkce, přepnu si tam prostě ten tooling, tak aby byl napojený na produkční Application Insights, a můžu tam okamžitě prostě sledovat, co se tam děje. Vidím prostě nad názvama metod, jaký metody mi selhaly a tak podobně, tak to mi třeba na tom Macu pak už zase chybělo. Ale jinak, jak říkáš, prostě nasazování do toho Azure, na to dneska můžu doporučit jenom prostě použít Azure DevOps, teď vlastně nově přejmenovaný, původně Visual Studio Team Services, kde prostě si nastavíš kompletně celý proces od buildů až po release management a tvoje práce jako vývojáře, když to tak jako zjednoduším končí tím, že komitneš a jenom koukneš, že ten build ti tam prošel a můžeš si to nastavit prostě tak, že ti to automaticky publikuje do toho Azure, takže to, že děláš na Macu, tě v tomhle ohledu podle mě nemůže nějak moc zásadně omezovat. No z hlediska těch věcí, s kterými jsem se setkal třeba já, tak Azure Storage Explorer je multiplatformní, takže pohoda. E co chybí, je emulátor. Ty obecně jako emulátory pro Mac, tak jako moc nejsou. Na druhou stranu vidím trend, že spousta věcí už podporuje právě to multiplatformní CLI, to znamená Command Line Interface, příkazy, které se zadávají do příkazové řádky. Takže, jak už jsem říkal, Azure CLI, Azure Functions mají svoje vlastní CLI, kde se vlastně dá celý runtime jejich rozběhnout lokálně bez nějakých dokrů a tak dál, prostě je to opravdu běží na počítači, tak to je taky multiplatformní, co ještě různý IoT třeba věci pro takový ty nástroje pro práci s IoT hubem, posílání zpráv, management deviceů, to se dá taky už udělat přes NPM nástroje, které taky fungují všude, No a ten zbytek se hodně kliká na portále, no, protože i služby jako Cognitive Services mají svoje portály v prohlížeči, takže tam je úplně fuk, co se používá za, za operační systém. Je to tak, jak říkáš, no. A nehledě na to, že hodně těch třeba emulátorů jako nepotřebuje, třeba v případě toho Azure Storage, tak jako neříkám, že to je to úplně optimální, ale můžeš si vytvořit nějaký ten testovací account na Azure a připojit se přímo třeba na něj. Já vím, že jako hodně vývojářů třeba zrovna tady ten emulátor moc nepoužívá, takže to taky není úplně třeba jako omezení. A pak je to třeba zajímavější, když používáš takový ty služby typu Azure Cloud Service, kde už teda ten emulátor jako potřebuješ a tam, tam je to pak jako výrazně složitější. No. Tam prostě, aby si otestoval nějaký infrastrukturní věci tím, že to pokaždý nasadíš, to už jako je pak docela časově náročný. A zase v tomhle případě ten trend je takový, že od Cloud Service se upouští a cílem je nasazovat už do něčeho jiného a jinak, a tam už pak nejsi vázaný na Windows. Přesně tak. Mně napadá ještě jedna otázka. Mirku, ty často školíš ASP a tak dále, máš nějaký vlastní kurzy. Jak často se setkáváš třeba s firmama, které používají, nebo s lidma, kteří používají Mac, Maca, třeba při tvých školeních. Jestli, jakoby, ta otázka je, jestli teda v podstatě se vyplatí, nebo i ty zaměstnavatelé opravdu dají, řekněme, tu vyšší sumu za ten Mac, která jako určitě vyšší je, protože asi pro ten vývoj by to chtěl MacBook Pro, jako jet na nějakým MacBook Airu, jako na ten základ dobrý, ale na ten lepší vývoj už to chce nějakou větší mašinu, která stojí, řekněme, okolo 60 a více tisíc, jestli jako se, jak se s tím setkáváš lidí, kde školích a tak dále, jestli ty Macy se vůbec jako v takhle v praxi jako používají. Setkávám se s tím, Setkám se s tím, ale možná docela by řekl jich i docela dost, ale je to tak, jak říkáš, že ten setup, který ty lidi mají, je jako hodně dobrý. jakože že mají prostě Macbook třeba za nějakých 60-80 tisíc, kde mají opravdu třeba i mají nějakou verzi 2013 nebo 2014, mají tam 16 GB paměti a mají to nadupaný a to z jednoho jednoduchého důvodu, protože všichni, snad bez výjimky, všichni tyhle ty vývojáři tam mají Parallels a mají ty Windowsy prostě rozjetý v Parallels. <laughs> takže oni vlastně spojují tady ty dva světy. Ten svět Macu, kde prostě mají skvělej, uh, skvělej prostě Microsoft Office, mají tam skvělý nástroje kolem uh, kalendářů, plánování osobního života a takovýchhle věcí. Ale pak tam mají ty Parallelsy a tam mají to Visual Studio a ty Windowsy nástroje. Čili ona by ta otázka, abych to nějak stočil, jestli se to vyplatí. Já si myslím, že ty prostě nižší konfigurace a představa, že by si vyvíjel zatím nativně, to je jako hrozně omezující a že stejně ty výváři skončí u toho, že se budou muset buď to remoutit na nějaký vzdálený stroje a být závislí na konektivitě a nebo budou muset použít paralel a pak prostě s tím výkonem budou mít zase jako potíže. A takže pro ten vývoj těch dotnetkor aplikací, já si myslím, že ta budoucnost je jako světla, ale že ten čas ještě nenastal. A ten hlavní důvod je prostě ten, že čekáme na to, až vývojářské společnosti vydají některý specializovaný tooling, který jako nám umožní dělat to, co teď můžeme dělat jenom na Windowsech. A když se teda vrátíme k té úplně původní otázce na začátku. Když chceš přejít na Mac, protože Windows tě štve, ale zároveň potřebuješ vyvíjet pro Microsoft ekosystém, dá se to? Vyplatí se to? Stojí to za to? to je jako otázka spíš jako kolik je kdo jako ochotný dát za to, aby tam dostal to, co chce. Jako jo. A pro někoho se to prostě vyplatí, koupit si ten výkonný stroj a mít tam prostě na jedné straně Mac a na druhé straně Parallels. Pro někoho to prostě není cesta řekne, hele, prostě já nebudu kupovat za 80 tisíc stroj, který mi prostě spojí tyhle ty dva světy, abych byl šťastný, tak já prostě budu na těch Windowsech, mně se to prostě nevyplatí. To už je jako věc, kterou si musí zodpovědět asi každý, protože každý má ty hodnoty někde jinde. A Myslím si, že člověk, který je třeba má nějaký estetický cítění a hodně jako jede na tu nějakou osobní efektivitu a užívá si takový ty hezký nástroje na všechno a vyvíjí mít prostě v tom dotnetu, je to takový třeba běžnější vývojář, který nepotřebuje nějaký profilovací nástroje a, tak podobně, tak ten Mac prostě pro něj se vyplatí. A co teda se vyplatí vyvíjet? Co všechno se vyplatí a dá vyvíjet na Macu? Já bych asi vyvíjel jenom ty současně nové aplikace postavené na dotnet core, ESP.net core já bych se jako nepouštěl do těch klasických dotnet aplikací. Prostě tam bez paralelsu nemáš šanci. A samozřejmě mobilní vývoj. A mobilní vývoj, ano. A pak to už se jako dostáváme zase trošku jako dál. Pak můžeme říct ten frontendový vývoj. Tam asi jako není vůbec o čem mluvit. Pokud někomu vyhovuje Mac a dělá já nevím, v Reactu, Angular nebo nějaký takovéhle věci, tak to je asi může jenom doporučit. Já, hrozně, já, ti chci Mirku hrozně poděkovat, že uh, jsi na, na nás našel čas. Myslím, že to bylo opravdu skvělé povídání a zase příště u nějakého dalšího tématu se budeme těšit. No, super, díky. Děkujeme. Tolik rozhovor s Mirkem. A teď po jednou vynechání náš segment repo týdne, to znamená GitHub repozitáře, které nás v posledním týdnu nebo 14 dnech zaujaly, které bychom s vámi chtěli sdílet, případně vás pozvat k tomu, abyste do nich přispívali. Každý máme dvě minuty, abychom to nezdržovali, abychom se příliš nevykecávali, jako to dělám já teď, tak pojďme rychle na to. Já začínám. Moje týdne je Microsoft lomeno mc2tv, znamená GitHub lomeno Microsoft lomeno mc2tv. MCV znamená Microsoft Cloud Workshop Project, e, ne, respektive Microsoft Cloud Workshop. A je to série 35 workshopů hands-on labů na různá témata z Azure, to znamená modernizace aplikací, blockchain, Azure stack. Compute, to znamená virtuální mašiny, pak třeba inteligentní analytika, nebo Internet of Things, nebo média, pak i třeba jak zabezpečit platform as a service služby, jak dělat serverless. A každý z těchto workshopů je samostatné GitHub Repo, které si můžete otevřít. Je tam jednak ten samotný Hands On Lab, takže tam uvidíte instrukce popsaný krok za krokem, případně některý mají u sebe i PowerPoint prezentace, takže když budete chtít to s někým nazdílet nebo někomu to ukázat, doručit vlastně ten workshop, tak můžete. To samé jsou tam třeba nějaký design session, kde si projdete, jak navrhovat správně architekturu a na konci byste se měli naučit, jak pracovat správně s tou oblastí, kterou jste si vybrali, s tou cloudovou, ežrovou oblastí. Takže github.com, lomeno Microsoft, lomeno M, C, -v, a tam najdete rozcestník, a potom se stačí prokliknout na oblast, která vás zajímá. Tak, a moje repo týdne je tentokrát kidhub.com, uh, Zamarin Essentials. Jde uh, o sadu nástrojů, které, o kterých jako dlouho komunita ohledně Zamarinu volala, protože do této doby, než přišel Essentials, tak jsme měli spoustu pluginů pro Zamarin, který byly oddělené. Většinu těch pluginů udělal James Montemagno a komunita. Bylo to řekněme takové základní jako na accelerometer nebo konektivitu plugin, ten dokonce měl třeba 2 miliony stáhnutí nebo na čtení baterie, tak teďka Zamarin přišel s tím, že udělal jeden balíček, kde vám funguje úplně všechno. Jmenuje se, jak jsem říkal, za Essentials a už je zatím teda v pre-release verzi. Takže si, pokud si ho chcete vyzkoušet, tak musíte zaškrtnout na nugetu si pre-release. ale v tomhle repu máte i samozřejmě popis všech těch funkcionalit, které v tom balíčku jsou. Dále tam vidíte issues, které tam přibydou. Momentálně to jede na e, tři platformy, jde to na iOS, Android a UVP, bude do budoucna přibývat víc. A e, pokud vám teda chybí nějaký plugin, tak se můžete taky zapojit. E, myslím si, že furt toho ta, je to tam hodně, ale furt spousta věcí tam chybí, takže pokud budete chtít, můžete podpořit takhle zamalený komunitu a ulehčit si hlavně čas, protože už to nebude o tom, že si musíte stáhnout 50 pluginů do aplikace, ale stačí stáhnout jeden, tenhle balíček a budete tam i všechno v jednom. Z mé zkušenosti to velice dobře funguje a i zákazníci, se kterými jsem se bavil, to velice oceňují. Výborně. No a úplně na závěr, jedna taková příjemná věc pro vás, pro posluchače, i pro nás hosty, <laughs> a to je. Jedna z největších lokálních akcí pro vývojáře, která se chystá na letošní podzim, na kterou vás pozve sám organizátor. Rád bych vás pozval na konferenci Update, která se koná 22. a 23. listopadu v pražském hotelu Clario. Uvidíte celkem 42 přednášek zaměřených na dotnet, cloud a security a budete mít jedinečnou příležitost naživo vidět 30 významných odborníků ze světa dotnetu v čele s Julie Lerman, známou autorkou knížek o databázích a Entity Frameworku, nebo například pány Richarda Campbella a Karla Franklina, autory známého podcastu .NET Rocks. Registrujte se ještě dnes na webu updateconference.net. A my pro vás máme dobrou zprávu. Pokud se chcete konference Update zúčastnit, máme pro vás jeden lístek, který můžete získat. Martine? Pokud napíšete na některý ze sociálních kanálů nebo pokud znáte naše e-maily, tak klidně na ně. A napíšete, na kterou přednášku určitě půjdete, která je ta přednáška, která je pro vás klíčová. Proč chcete ten lístek dostat? A napište to třeba na Twitter, přidejte tam hashtag Chci na update a můžete tam označit i dotnet.cz jako podcast. Takže když na Twitter napíšete, že chcete jít na tuhle a tuhle přednášku. Přidáte tam hashtag, to znamená křížek chci na update všechno dohromady. Označíte tam .cz. Tak máte šanci, že vás potom vybereme. Soutěž končí v listopadu, to znamená do 30. října můžete psát svoje oblíbené přednášky preferované. A my potom v listopadu vybereme vítěze, ohlásíme a ten od nás dostane vstupenku na update konferenci. Tak se aktivně zúčastněte. Doufáme, že hojně toho využijete a do příštího dílu se na vás těšíme naslyšenou těšíme se, mějte se krásně a naslyšenou